Hmyz je budoucnost gastronomie a za pár let bude běžnou součástí našeho jídelníčku. A už 17 let chová hmyz na své farmě náš host. Produkuje 6 tun hmyzu měsíčně. Ještě před pár lety v gastronomii z jeho produkce končilo jen mizivé množství. Dnes už téměř čtvrtina produkce. Jak se hmyz chová a jak se z něj vaří, prozradí Ivan Papoušek, host Otazníku. Dobrý den. Ivan Papoušek, majitel hmyzí farmy v Jaroměřicích nad Rokytnou, hostem Otazníku. Dobrý den. Dobrý den. Otázka na začátek je úplně jasná. Jaký hmyz chutná nejlépe vám osobně? A tak je to subjektivní věc, ale já si rád, pokud je ta příležitost, tak si pochutnám na moučném červu. Čemu dáte přednost k nedělnímu obědu? Knedlo vepřozelo anebo mouční červy? No rozhodně knedlo vepřozelo. Kde vlastně vznikla ta myšlenka začít v Jaroměřicích chovat hmyz a rozhodně ne na takové té, jak se říká, domácí úrovni, ale vy to děláte 17 let, zaměstnáváte 11 lidí a produkujete tuším 6 tun hmyzu měsíčně. Tak ta myšlenka vznikla právě před těmi 17 roky. My jsme neměli vlastní prostory, takže jsme byli v nájmu a za těch 15 roků, než jsme si postavili vlastní farmu, tak už jsme vyzkoušeli spoustu věcí. Zaprvé jsme chovali různé druhy hmyzu, taky jsme si prošli různé typy nájmů, jo. Ale po těch 15 letech dozrála taková myšlenka postavit si vlastní farmu, což jsme v roce 19 tedy začali, v roce 20 jsme skolaudovali a přestěhovali se a v letošním roce vlastně už jedeme druhý rok na farmě. Jaké druhy hmyzu na vaší farmě najdeme? V současné době vyrábíme 4 druhy hmyzu. Jsou to 3 druhy potemníků. Potemník brazilský, Zophobas morio, potemník moučný červ nebo Tenebrio molitor a pak nejmenší z druhů potemníků, to je potemník stájový, Alpitobius diaperinus. To jsou tedy ty 3 potemníci a čtvrtý? Čtvrtý druh jsou šváby argentinští. Nutno dodat, že ty tři druhy děláme jako sortiment pro stále odběratele, kteří požadují, aby dodávky do těch zoologických zahrad nebo těm obchodníkům byly ucelené, aby jsme jim dávali co nejvíce druhů. Takže není to nijak významné a nejvýznamnější právě část té naše produkce tvoří potemník moučný. To je asi zhruba 80% z toho objemu. Co se týče těch ostatních hmyzích druhů, testovali jste ještě něco dalšího v chovu? Zkoušeli jsme se rančata. Je to trošku jiný způsob teda chovu. Tak trošku jsem od toho ustoupil, protože jsem v tom za první neviděl úplnou perspektivu a za druhé je to opravdu velmi pracné. Takže ty jsme chovali asi jenom 3 roky. Jak vypadá taková hmyzí farma? Jak probíhá ten chov hmyzu? Tak já za těch 15 roků, než jsme začali stavět, tak jsem si taky nějaký chovy proběhl v České republice i v Evropě. Ale nutno říct, že není na to nějaký model, jak vlastně tu stavbu postavit a jakým způsobem, jakými technologiemi ji vybavit. Takže jsme vlastně čerpali ze zkušeností toho chovu a víceméně jsem měl představu o tom, jak uspořádat tu technologii, ten chov, a pak na to jsme to nějakým způsobem opláštili a postavili jsme na to vlastně nějakou stavbu. Já jsem měl štěstí, protože syn je architekt, takže to navrhl a udělal i nějaké stavební řízení a takové věci a nedělali jsme to dlouho, celkem nám to šlo, takže my jsme za rok a půl asi zhruba vyráběli. Mám si představit halu plnou akvárií, v kterých chováte jednotlivé hmyzí druhy? No halu ano, akvárie ne, protože ten hmyz, který my produkujeme, tak se z většiny chová v plastových přepravkách. Můžeme si to představit jako přepravku na zákusky třeba. Tak v takových přepravkách nebo boxíkách my produkujeme vlastně všechny 4 druhy hmyzu, nicméně třeba srančata nebo jiný druhý rovnokřídlýho hmyzu se mohou chovat i v teráriích. Ale u nás v hale najdete většinou plastové boxy nebo přepravky. A pak tam musí být někdo, kdo ty červíky z těch přepravek asi ručně vyndává.
Tak ručně někdy i to, ale většinu tady těch úkonů, které se v tom procesu od rodičovského systému až po sklizeň, tak všechny ty procesy už dneska se snažíme dělat automatizovaně nebo mechanizovaně tak, aby ta potřeba lidské práce byla co nejnižší. Takže určitě nepočítáme ručně nebo nepřendáváme, ale některé věci už dokážeme dělat, třeba třídíme to strojově. Čím se takový potemník na hmyzí farmě krmí? Tak budeme se bavit asi nejvíc o tom moučném červu, to je ten potemník moučný, tak pro něho je, to je vlastně, řekněme, takřka středoevropská záležitost, asi 1000 roků je, to je ryze středoevropská záležitost, a to je vlastně skladišní škůdce, takže on dokáže dobře pozřít a rozložit ve svém těle všechny obilní zbytky anebo nějaký šroty, mouky, otruby a tak dále. Všechny plodiny, vlastně tady, které se ve střední Evropě používají na pšenice, ječmen, kukuřice a tak dále. Takže ten základ toho výkrmu pro toho potemníka moučného je v tom, že my používáme šroty asi ze 4 zrnin. Pak se přidává nějaké objemové krmivo, většinou je to mrkev nebo brambora, a ta se dává víceméně jenom z toho důvodu, že to je nositel vody, protože ten hmyz si může tu vlhkost buď obstarat ze vzdušné vlhkosti, anebo z toho doplňkového krmiva. Ale jinak už se vlastně hmyzu voda nedodává. Takže co se týká krmiv, mrkev, brambory, jablko, a ta výkrmová hodnota vlastně jde z těch šrotů, které jsou. Potom my je necháváme ještě zpracovat tepelně, to znamená, že to je naexpandované, a ta firma, která to pro nás vyrábí, tak si má velmi bohaté zkušenosti. My jsme říkali, že zhruba 6 tun hmyzu měsíčně. Kolik potřebujete na těch 6 tun hmyzu krmení? Asi 12 tun, což je velmi dobré. To je, ta konverze tam vychází těsně nad 2. Jo. A to je to, velmi, je to takový odhad, bych řekl, ale pravděpodobně se v letošním roce dostane, velmi přiblížíme konverzi 2, což je už zajímavé číslo na to, abychom vyráběli ten hmyz efektivně. My si o té efektivitě budeme určitě povídat. Budeme si povídat i o tom, jakým způsobem se třeba pak ten hmyz zpracovává i na potraviny pro lidi. K tomu se dostaneme v té druhé části otazníku, ale já bych možná teď ještě chvíli zůstal u té efektivity. Vy jste mi říkal, než jsme šli do studia, že ten hmyz je vlastně strašně efektivní na chov, protože nejenom, že toho krmiva potřebujete, jak jste říkal, v té konverzi zhruba dvojnásobek, ale i co se náročnosti na vodu týče, je chov hmyzu velmi efektivní. Ano, u toho hmyzu je to zajímavé v tom smyslu, že ten dopad environmentální na přírodu je velmi příznivý, protože producenti hmyzu vlastně nepotřebují nebo spotřebují velmi malé množství pitné vody. A to v současné době, kdy se hovoří o potřebě další výroby živočišné bílkoviny, je zajímavá skutečnost, protože ty klasické zemědělské podniky, které produkují vepřové nebo drůbeží nebo hovězí maso, tak ve srovnání s tím hmyzem vychází daleko hůř, minimálně 50krát, možná i vícekrát víc vody je potřeba na výrobu 1 kg vepřového než hmyzí bílkoviny. Takže tam je ta spotřeba vody je určitě do budoucna zajímavá věc. Říkal jste, že máte tuším 2,5 litru vody na kilo vyprodukovaného hmyzu. Ano. A do toho počítáte ale i, řekněme, provozní vodu, to znamená toalety, sprchy pro zaměstnance, ano. Oplach, přepravek a podobně. Ano, dezinfekce, oplach, tam všechno je zahrnutý a vychází to kolem 2,5 litru na 1 kg hmyzu. Jak u vás začal ten chov hmyzu? Bylo to tak, že jste měl, byl jste terarista a potřeboval jste nějaké cvrčky pro své miláčky, nebo to bylo vysloveně, že jste říkal tak a budu se věnovat chovu hmyzu? No, nejsem entomolog, takže nebylo to, jako bych řekl, nestalo se můj koníček profesí, to tak není. Ale, a dokonce jsem nebyl ani terarista, ale
byl jsem, nebo chytám do dnešního dne ryby závodně. A ta závodní plavaná, to je ten obor, kterému já se věnuju, tak tam se používají různé druhy hmyzu jako nástraha. A protože jsem hledal dodavatele těch nástrah, tak jsem shodou okolností narazil na farmu, která kupovala ty nástrahy z Holandska, ale mimo jiný taky produkovala vlastní hmyz, ten, o kterém se dneska bavíme, tyto druhy. No a tam jsem vlastně poprvé uviděl, že ty farmy nebo ty provozy už můžou ten hmyz v té době, před těmi 17 roky, produkovat efektivně a velice mě to zaujalo. Jako když jsem nad tím přemýšlel pár týdnů, tak mě opravdu fascinovala ta plodnost a ta reprodukční schopnost toho hmyzu, protože ten hmyz je vlastně reprodukčně schopný celý rok, jo, což je velmi výjimečné v té říši zvířecí. To je jedna věc a je obrovsky plodný. Jo. To jsou dva předpoklady, proč ten hmyz může jednou v budoucnosti opravdu sehrát významnou roli v té alternativě výroby živočišné bílkoviny. Říkal jste, že pandemie covidu pro vás byla docela zajímavým obdobím, že ta čísla produkce šla hodně nahoru. Pojďme se podívat na produkci z pohledu čísel. Kolik procent dneska vaše farma vyrábí hmyzu pro, řekněme, jako to živé krmení, třeba pro teraristy a podobně, a kolik už se, a jaký vývoj je, co se týče té potraviny budoucnosti, moderní budoucnosti pro český a možná i světový jídelníček pro člověka? My chovatelé hmyzu jsme vlastně všichni začínali jako producenti hmyzu živého krmení. To znamená buď teraristika, nebo ti, co chovají ptactvo, nebo nějaký drobně obratlovce. Tak to byl vlastně ten prvodůvod toho, proč se tady ten hmyz začal asi před těmi 45 lety chovat. Protože sem dovezli chovatelé zvířata, která ten hmyz potřebovala. Pak se začaly tady objevovat menší chovy, které začaly zásobovat ty právě tady ty zoologické zahrady a chovy s těmi ptáky a rybami a tak dále. A postupně ti chovatelé takto začali nabírat na objemu a vyrábět to hmyzu větší množství. Ale všichni jsou nebo byli donedávna producenti živého hmyzu a ten sloužil jako živé krmení. Ta možnost prodávat ten hmyz do jiného sektoru než krmivářského se vlastně začala otvírat v tom roce 2015, kdy Evropská komise začala přijímat žádosti o schválení hmyzu jako potravina nového typu. A v té době se začal ten hmyz objevovat i částečně, řekněme, na jídelníčku určitých skupin lidí, kteří ten hmyz z nějakých důvodů začali konzumovat. A v té době se také do té doby se datují ty první naše počiny, kdy jsme začali ten hmyz opravdu velmi, řeknu, občasně produkovat pro zpracovatele, kteří ten hmyz buď zpracovali a prodali ho dál jako potravinu, anebo ho používali jako surovinu v hotelu, v restauraci, nebo na nějakých gastrofestivalech a na nějakých předváděčkách. A toto procento se začalo asi před těmi 4-5 lety postupně otvírat ve prospěch potravin. A v současné době v mé produkci se pohybujeme asi u čísla kolem 20-25% produkce našeho hmyzu končí právě v potravinách. Říká Ivan Papoušek, host Otazníku. Zůstaňte s námi, už za malý okamžik se dozvíte, jak takový hmyz připravit v kuchyni. Asi nejjednodušší opravdu je, když si procházíte nějaké farmářské trhy nebo nějaký gastrofestival a někdo tam má ten stánek a připravuje tam ten hmyz pro tu přímou zážitkovou gastronomii, tak nejjednodušší je podlehnout a vyzkoušet to. Ivan Papoušek, host dnešních Otazníků, majitel hmyzí farmy. Červ na talíři, to už není nic překvapivého. Kdy poprvé vy jste ochutnal toho červíka nebo cvrčka nebo něco ze své produkce?
Bude to už minimálně takových 5-6 roků, úplně přesně si to nepamatuji, ale přišla mi zajímavá nabídka, abych se zúčastnil jednoho takového večera, kdy v Brně v klubu cestovatelů vždycky jednou za týden udělali hmyzí večer a tam pro zájemce kuchař z Brna připravoval hmyz. A já jsem to do té doby vlastně ani neměl možnost ochutnat, tak jsem tam vyrazil už jenom z té zvědavosti, jak vlastně ten hmyz se může připravit a jak to v tom konečném potom výsledku vypadá, jak to chutná. Takže to bylo poprvé, tak mluvme o tom, že to mohlo být tak 5-6 roků. A od té doby v podstatě já úplně jako cíleně nevyhledávám, jako že bych ten hmyz si každý týden doma uvařil nebo jezdil kvůli tomu někam to ochutnat. Ale pokud se vždycky nějaká příležitost vyskytne, tak to vyzkouším z toho, už jenom z toho důvodu, že bych rád viděl, jak ten kuchař nebo jak ten zpracovatel to umí prostě dochutit nebo připravit a jak ten výrobek potom v tom konečné fázi chutná. Takže za těch 5 roků potom už jsem ten hmyz vlastně jedl několik desítkrát, takže dovedu si představit i upravený hmyz na sladko, nebo jenom osolený, okořeněný, nebo v nějakém pudinku. Dokonce jsem jedl polévku, kde byl přiznaný hmyz posypaný, ta polévka byla posypaná hmyzem, čokoládu z hmyzu. Těch výrobků v současné době je hodně a těch produktů, které připravují ti kuchaři, už je celá řada. Když jsme u té hmyzí gastronomie, který hmyz je nejžádanější? Co lidé na svém talíři nejčastěji chtějí vidět? Tak já začnu trošku z jiné strany. Musíme si prvně říct, co je vlastně povolené. Takže v současné době Evropská komise má na seznamu asi 7 druhů hmyzů, které může v současné době v Evropě nabízet ten výrobce nebo zpracovatel jako potravinu. A pakliže tedy z těch 7 druhů a ta farma dokáže ten hmyz vyrobit v té gastrokvalitě, tak potom ti kuchaři z ní mohou vařit. A v současné době se dá říct, že se nejvíce používá crček, moučný červ, saranče, potemník stájový. To jsou takové 4 druhy, které jsou nejoblíbenější a nejvíce rozšíření. A pak jsou ještě asi 2-3 druhy, které občasně vydáme na těch gastrofestivalech, které ti kuchaři dokáží připravit, řekněme, ale tam už se bavíme o nějakých 10-20% toho objemu gastronomie. Viděl jsem také, že se připravují třeba pavouci nebo škorpioni, i to je součást té, řekněme, povolené skupiny, nebo to už je jaký experiment? Ne, to je experiment a určitě tam nepatří. V té skupině není žádný pavouk, ani žádný jiný druh hmyzu, který by vyvolával tady ty asociace buď pavouků, nebo nějakých štírů nebo brouků. Důležité je si říct, že hmyz se vždycky konzumuje ve formě larvy, nikoli brouk. To občasně slyším nějakém pořadu, že prostě se baví o tom, jak je zdravé jísti brouky, tak brouci se nejedí, vždycky se jí to stádium larva, to je jedna věc. A druhá, opravdu ta komise nehodlá ten seznam rozšiřovat o takové atrakce, jako jsou škorpioni, nebo brouci, anebo nějací pavouci. To jsou spíš, bych řekl, záležitosti Jižní Ameriky nebo Asie, ale v každém případě v Evropě půjde spíš o to najít efektivní způsob, jak ten hmyz vyrábět ve velkém a zároveň, aby byl bezpečný. A tam se budeme opravdu dlouhou dobu bavit o 10 druzích hmyzu. Víc nepředpokládám. Jak bude vypadat ta budoucnost hmyzí gastronomie? Co myslíte, že nás jako lidstvo do budoucna čeká a v jakém časovém horizontu? Já se domnívám, že ta možnost uplatňovat ten hmyz v potravinách už v současné době je v celku legislativě daná a že už i v několika státech v Evropě běží poměrně ve velké míře. Jo. Jsou to státy, kde vlastně se ten hmyz konzumoval a zpracovával na základě jejich národních legislativ a to se bavíme o nějaké době 10 roků zpátky.
A už v současné době některé státy mají opravdu bohaté zkušenosti s tím, že ten hmyz se používá, já nevím, při výrobě moučných výrobků, krekrů, pici, ale i třeba nějakých výrobků, které obsahují cukr, jako jsou čokolády, bonbony, krekry. A následně je možné ho uplatňovat i třeba v uzenářských výrobcích jako přídavek třeba do párku, do takových věcí, jako jsou salámy a tak dále, v pečivu, takže to uplatnění je opravdu široké. A já si dovedu představit, že během, řekněme, řádově 3 až 5 roků bude ten podobný trend i u nás tady v České republice. Ale nemusíme se toho nějakým způsobem bát nebo děsit nebo z toho být nějakým způsobem zaskočení, protože ten hmyz většinou v těch potravinách bude takzvaně nepřiznané formě. To znamená, že se bude přidávat do té potraviny jako hmyzí moučka a ten zákazník ji nespatří, ten hmyz, a ani neuvidí tu moučku. On prostě si bude moct vybrat, jestli ten výrobek s tou hmyzí moučkou si koupí nebo nekoupí. A ani to vědět nemusí, anebo to bude, může vědět, ale prostě rozhodne se proto ten výrobek koupit. Pro představu našich diváků nebude to tedy tak, že bych si v supermarketu koupil rohlík, z kterého budou trčet červíci, ale bude ta moučka jako zdroj živočišné bílkoviny rozemletá třeba v tom produktu. Ano, to budou právě ty potraviny, kde bude ten přídavek té moučky z toho hmyzu, ale můžete si klidně i na farmářských trzích třeba koupit pečivo, které bude posypané právě těma usušenýma larvama moučného červa. To pak záleží opravdu na tom spotřebiteli, čemu dá přednost. Ale bavíme se tady o situaci, která bude tak za 3, 4, 5 roků. Co je nejsložitější na přípravě těch hmyzích druhů pro gastronomii, aby se to dalo, řekněme, použít třeba v budoucnu jako zdroj živočišné bílkoviny masověji? Tak zásadní věc je, že ta farma, která chce produkovat hmyz pro gastronomii, musí být registrována u státní veterinární správy. To ukládá novela veterinárního zákona, která vstoupila v platnost loni v lednu. A v tom veterinárním zákoně jsou podmínky, za kterých může ta farma ten hmyz produkovat. A jedna z nejdůležitějších, je tam spousta věcí, která toho budoucího farmáře nebo producenta nějakým způsobem omezuje. A jedna z nich a z těch důležitějších je to, že musí krmit schválenými krmivy. To znamená, že ten hmyz nesmí být krmen nějakými zbytky nebo nějakými odpady, ale musí být krmen krmivy, která jsou řádně schválena v České republice. Jsou schválena pro hospodářská zvířata a tudíž s nimi může být krmen i ten hmyz, který pak končí v tom potravinovém řetězci. Takže určitě to jsou věci, které ovlivní potom tu budoucí kvalitu. Pak tam určitě patří taky ta technika ustájení, která v současné době prodělává velmi dynamický vývoj. A určitě tam patří i vzduchotechnika, protože ten hmyz, říká se, že bez kyslíku není hmyz, a ten hmyz opravdu pro svůj zdárný vývoj potřebuje velké množství přísunu vzduchu. Takže ty farmy, které toto všechno splní, dokážou to zajistit pro tu budoucí produkci, tak si požádají o registraci, státní veterinární správa provede kontrolu na té farmě a pak ji dozoruje pravidelně a takováto farma může produkovat hmyz pro potraviny. Pokud se na nás teď dívá někdo, kdo ještě nikdy nevyzkoušel pokrm z hmyzu, co byste mu doporučil, čím začít? Máte nějaký recept na první kulinářský zážitek pro nás nehmyzáky? Asi nejjednodušší opravdu je, když si procházíte nějaké farmářské trhy nebo nějaký gastrofestival a někdo tam má ten stánek a připravuje tam ten hmyz pro tu přímou zážitkovou gastronomii, tak nejjednodušší je podlehnout a vyzkoušet to. Je dobré se rozhlédnout, jakým způsobem ten hmyz skladuje, jak ho připravuje, jaké suroviny přitom používá, a s tím kuchařem je možné jako prohodit pár slov opravdu o tom, jakým způsobem ten hmyz připravil,
kde ho nakoupil a jakým způsobem se k tomu chová. A v takové chvíli je potřeba sebrat odvahu a vyzkoušet to. A takovýchto lidí stále přibývá, takže někteří ti zákazníci už se tam vrací opakovaně a ten hmyz opravdu už jsou na ní zvyklí, jak vypadá a jak se jí. Pak je další možnost objednat si nebo koupit někde, kde je ve stálém prodeji, anebo na internetu nějaký výrobek z hmyzu. A to už v současné době nabízí v České republice 4 firmy na internetu. Jsou to většinou suché těla červů anebo crčků. A to zase záleží trošku na odvaze, ale je potřeba to třeba spojit s nějakou oslavou nebo s nějakou sešlostí a vysypat tam na talířek prostě sušené larvy moučného červa a všichni zúčastnění to určitě vyzkouší. Jeden, dva se to odmítnou, tak to je, ale většina těch přítomných to vyzkouší a více jak polovina zcela jistě si to koupí i po druhé. Proč bychom měli hmyz jíst? Tak za první, ty obsahy toho hmyzu jsou pro lidský organismus velmi příznivé, protože hmyz obsahuje přes 60% toho těla hmyzu jsou proteiny a ty proteiny se skládají z aminokyselin. A u hmyzu je opravdu vzácná výjimka, že obsahuje všechny esenciální aminokyseliny, které vlastně člověk nebo lidské tělo jiným způsobem nemůže získat, nemůže si je vyrobit, ale může získat pouze v potravě. Takže tím, že já dodám tomu lidskému tělu ten hmyz, tak mu dodávám vlastně celé spektrum aminokyselin, který jiným způsobem by bylo obtížné získat. Takže je to kvůli těm obsahům, že ten hmyz je opravdu velmi, řeknu, bohatý na bílkoviny. Pak je to zcela jistě proto, protože hmyz je zdravý. Jo, v současné době my ten hmyz opravdu produkujeme takovým způsobem, že nesmíme používat žádná anabolika, antibiotika, chemii, nic, takže ve srovnání s tím klasickým druhým masa bych řekl, že je velmi zdravý. A pak jsou tady ještě další věci, to jsou ty environmentální dopady, které každý posuzuje trošku z jiného pohledu, nicméně zcela jistě je dobře ten hmyz zařadit na svůj budoucí jídelníček právě proto, protože produkce toho hmyzu šetří planetu jednoznačně, protože ti výrobci hmyzu vlastně potřebují daleko menší zábor půdy na to, aby vyrobili 1 kg toho hmyzu, než třeba ti, co vyrábí vepřové nebo drůbeží. Ta spotřeba od vody, o tom už jsme mluvili, je tam opravdu náctkrát nižší než u těch konvenčních výrob. A další věci, a neméně důležité, jsou, že my při té výrobě neprodukujeme nebo produkujeme velmi málo skleníkových plynů, metan vůbec, samozřejmě nějaká uhlíková stopa tam je, ale je velmi, velmi malá. Nezatěžujeme okolí hlukem, prachem. Jo. To jsou věci, které v současné době určitě i u těch velkokapacitních vepřínů a drobežáren jsou velmi akutní. Takže když to všechno sečtem, tak vidím tam celkem dost důvodu, proč jíst hmyz. Hmyz je tedy budoucnost? Za mě ano. Já vám děkuji, že jste přišel k nám do Otazníku a děkuji, že jste nás zasvětil do tajů hmyzí farmy a toho, co nás možná na jídelníčku za pár let čeká jako naprostá samozřejmost. Díky a nashledanou. Děkuji, nashledanou. Takové byly dnešní hmyzí a gastronomické otazníky současně. Už za týden k nám do studia přijde další zajímavý host. Do té doby nás můžete sledovat na sociálních sítích. Připomínám také YouTube kanál, pokud jej budete odebírat, neunikne vám žádný nový díl otazníku. Mějte se hezky a na viděnou.